Čau tradeře, víte na kanále AA V dnešním videu si klasicky rozebereme graf Bitcoinu, podíváme se na australský dolar, kde jsem vlastně zmiňoval tenhle ten plán, něco si k tomu řekneme, něco si řekneme i k tomu setupu, který jsem tady měl v plánu brát. A pak se podíváme klasicky i na ostatní asety, něco si uh, zase k ním okomentujeme, podíváme se na to, jak aktuálně vypadá, jestli se tam dá něco tradovat a uvidíme, jestli bude čas na backtestování, jak jsem říkal, tenhle ten týden netradu, až teda na tenhle ten setup, který jsem zmiňoval včera, tak nebo vlastně veškerý setupy, které samozřejmě budou fakt jako ideální, jako byl tenhle, tak ty bych vzal, ale jinak se nebudu nějak pokoušet tradovat všechno, co uvidím. Spíš naopak budu chtít tenhle týden jenom tak analyzovat a e, prostě trénovat. Takže jdem se podívat, jdem se podívat asi na Bitcoin nejdřív, ať si, ať si ho odškrtneme a pak se podíváme, pak se podíváme na ten australský dolar a ty ostatní asety a pokud teda zbyde čas, tak i nějaký to backtestování zkusíme, nějaký setupy tam vykoumat. Takže jdem na to. Tak, když se podíváme tady, tak já si proklikám ty time frame, abych si zase udělal nějaký obrázek o tom. A Hned si to okomentujeme. Tak, tak asi začneme tady od toho daily. Tak tady máme downtrend už docela dlouho. Aktuálně tohle to je potenciální strong high, a v tu chvíli směřujeme teoreticky na výklou a čekal bych, že tady budeme pokračovat v tom downtrendu, který tady zatím držíme. Tady jsme nevzali žádnou likviditu. V podstatě tady byl poslední výběr likvidity potom nepřišla žádná reakce, jedem furt dál. Takže z, tohle, z toho pohledu za mě je to prostě furt pokračování dolů. Teďka tady jsme trefili v podstatě tady nějakou rezistenci, kterou jsme tady měli. A odtud bych čekal, že prostě budeme pokračovat zpátky. Teda pokračovat zpátky. Pokračovat dál dolů. Tak, když se podíváme na nižší timeframe, tak tady jsme vybrali vlastně tady, jak jsme vzali tu likviditu, tímhle s tím swing high, a pak jsme breakli dolů. Tak teďka jsme to hezky vybrali celý. S tím, že tady jsme trefili vlastně i tenhle ten gap. Tady, jak máme to high, který vzalo zase likviditu nad tímhle a zasálo ten gap, tak to nás v podstatě furt drží. Takže z pohledu nějakého optimal trade entry bychom teoreticky se tady mohli otočit směrem dolů. Akorát tohle není za mě úplně ideální scénář, protože na to, abych já věřil, že tady se otočíme směrem dolů, tak já bych tady chtěl předtím vidět nějaký double top nebo prostě nějaký místa, kde bude hodně likvidity, což tady úplně nevidím. Tady bylo akorát tohle a zbytek, zbytek nic moc. A potom, co jsme tohle vybrali, tak vlastně tady jsme ještě vyjeli jednou nahoru, což není úplně ta reakce, kterou bych tady chtěl vidět. Takže i když z téhle myšlenky bych řekl, že budeme pokračovat dolů, tak tady třeba na nějaký setup to úplně nevidím. Podle té e, price action. Co by tady za mě bylo zajímavé, tak samozřejmě, kdybychom vybrali nějakou zásadnější likviditu, asi tady vejš, kdybychom dojeli až sem a pak to nějak otočili dolů, tak teoreticky nějaký short by připadal v úvahu. Aktuálně tady se mi to úplně nelíbí. I když teda jsem bearish, tak žádný setup tam nevidím. Leda, leda že bych pak koukal na nižší time frame ve chvíli, kdybychom tady, já nevím, rangeovali, pak bychom vyklepli, vyklepli likviditu nahoře, breakli dolů s gapem, tak potom třeba nějaký short se stopkou e, tady s targetem záleží, kde to bude vycházet, každopádně primárně sem. Tak vlastně to teoreticky by tady šlo, ale uvidíme, jak to bude vypadat v praxi. Tak, když si stáhneme níž, tak aktuálně, aktuálně jsme zasáhli tenhle ten gap, nebo zbytek toho gapu, protože ten první dotek toho gapu už byl tady. Vybrali jsme v podstatě jedna, 2, tři, čtyři swing lows. Tady jsme měli uh, hromadu likvidity pod tím, protože v podstatě furt jsme tady tvořili hard lows. To jsme teďka vyklepli, takže tady by mě zajímala ta reakce, jaká tady bude. Můžeme kouknout rovnou na pětku, jak to vlastně vypadá tady. Tady potom vlastně, co jsme rangeovali chvíli, Vzali jsme likviditu nahoře, pokračovali dolů, tady jsme to vybrali a teďka impulsivní pohyb nahoru. Takže z, tohle, z toho pohledu za mě by dával smysl nějaký pullback, nebo pullback, nějaký pohyb nahoru. A v tom kontextu, že tady máme uptrend, tak bych to viděl na to, že bychom teoreticky měli udělat tohle. Neměli bychom se dostat pod tohle a měli bychom zajet pro tohle. Protože tady máme v podstatě double top, kde máme romadu likvidity tím pádem dává smysl tahle myšlenka, že bychom prostě odtud měli jet sem a neměli bychom se dostat pod tohle sto. Vidím tady nějaký setup, nevidím, takže to brát nebudu. A, ale jakoby ta myšlenka prostě je taková, že bychom měli dojet sem, neměli bychom dojet sem a teď jsme tady, takže, takže proto ten jakoby setup. Tak, to by bylo, co se týče asi Bitcoinu. Pak uvidíme právě, mě bude zajímat asi ta reakce potom, pokud vystoupáme sem a vybereme to tady, tak by mě zajímala právě ta reakce po tom výběru liquidity. Jestli tady nastane swing feather pattern, breaknem dolů s nějakým gapem a pak přijde pullback do toho gapu, tak teoreticky by tam mohl vzniknout nějaký short, protože aktuálně tady máme hromadu liquidity, ve chvíli, kdybychom to vybrali, tak no, záleží, teď jsem to přejel nechtít až přes to high, ale teoreticky teoreticky tady dává smysl, dává smysl klidně zajet si i takhle, že bychom vybrali to takhle a pak jeli dolů. Asi by to nevadilo ničemu, protože furt, jakoby, mám tady tu první, první myšlenku, kde tady, tady to je vlastně strong high, tady to je výklou low a natáhnu Fibonacciho, jenže když si zajedu na vyšší time frame, asi, no, tady to úplně není vidět, ale když zajedu sem, tak tady v podstatě, tady v podstatě to zásadní high pro mě teda tak je až tady z pohledu 4 hodiny, tím pádem by dávalo smysl vybrat to tady celý, že vlastně teď jsme jenom tady nabrali likviditu, teď jsme to vyklepli dole, kdybychom zajeli sem, tak tady by mohl být zajímavý se tam možná i z toho normálně za limitku, stopka tady nad tím a target tady, i když, i když samozřejmě se mi tady nelíbí to, že tady jsme vzali nějakou likviditu, breakli jsme impulzivně nahoru, teďka tady máme gap, který jsme trefili a pravděpodobně z něj pojedeme. Jo, ještě teďka vlastně, když to vidím, tak tady bych se měl opravit, protože tady, co jsme koukali na hodinovce, na tohle z na ten výběr, tak tady nedává smysl koukat na pětku, ale tím, že tady ty swing lows jsou na čtyřce a ještě je tady ten čtyřhodinový gap, tak dává smysl koukat na patnáctku. Což znamená, že tady mrknu sem a když se podíváme, no tak tady to úplně tak ideální, ideálně nevypadá, Sice jsme tady breakli, dokonce tady je i nějaký gap, ale za mě to není úplně impulzivní pohyb. Fur tady, fur tady vidím tenhle ten downtrend a čekal bych, že klidně zajdeme ještě jednou. Klidně ještě jednou jako dolů, protože tady jsme jenom vybrali nějaký high, zasáhli zase nějaký gap a klidně bychom tady mohli zajet ještě dolů. Takže tady úplně se mi to nelíbí z, tohohle, z toho, pohledu, takže zase stačilo přehlídnout vlastně to, nebo přehlídnout. Já jsem koukal tady na hodinový timeframe na tyhle lows, Přitom ale to jsou lows ze čtyřky, protože vždycky beru ten nejvyšší timeframe, nebo vždycky, vždycky asi ne, někdy, někdy, to neudělám, ale většinou bych měl brát vždycky, většinou vždycky, většinou bych měl brát ten nejvyšší timeframe, na kterým je to swing low, případně swing high. Protože vlastně to mi určuje, na jakým time je ta daná věc, to znamená gap, low, high, nebo order block, to je jedno. A ve chvíli, kdy prostě tady to je na 4 hodinovém time frame, tak já na to, abych vlastně obchodoval ten swing failure pattern a breakout market structure směrem nahoru, tak vlastně tím, že je to 4 hodinový swing low, tak já to musím sledovat na 15, nebo musím. Takhle to mám naučený, takhle to jako mám na testovaný, takže takhle to dělám. Samozřejmě můžete to dělat úplně jinak, ale já už jsem zmiňoval, jak sleduju ty timeframy, když jedu daily, tak vlastně stahuju na čtyřku, když jedu ze čtyřky, tak stahuju na patnáctku, když jedu z hodiny, stahuju na pětku, když jedu z patnáctky, stahuju na jedničku. Vždycky, vždycky takhle tyhle, tyhle kombinace. Tak mi to nejvíc vyhovuje, dává mi to smysl, funguje to, takže takhle to dělám. A no, takže to by bylo k tomu, takže moje myšlenka aktuálně teda i přesto, i přesto, že tady to nevypadá tak, jak to jakoby, tak, jak by to mělo, tak furt, furt, jakoby ta myšlenka, že bychom měli jet tady nahoru, je, i když mm, si myslím, že by se mohlo klidně stát ještě, že vybereme tu likviditu jednou a až pak vypálíme nahoru. Takže tady uvidíme, bude záležet, jaká bude reakce teďka po tom výběru likvidity. Jestli to tady stáhneme, tak si myslím, že to ještě vyberem a pak to třeba otočíme nahoru, pak zase bude záležet na té reakci tady, po, po, tom výběru, jestli se začneme otáčet, jestli ne, tak že ho může přijít ten pohyb dolu. A nebo to tady můžeme propálit nahoru, tím pádem asi za mě všechno vyřešený a platí ta myšlenka, kterou jsem vlastně zmiňoval. Tím pádem bych čekal něco takového, že trefíme třeba ten gap a z toho gapu pak nahoru. Takže tohle, tohle je aktuální můj pohled na Bitcoin a teď se jdem mrknout na ten australský dolar. Tak, tady jsem ukazoval tenhle ten setup, já to trošku asi to odmažu a dáme si to znova. Ať to, ať to dám, ať to je to čistý. Tak. Když to vezmu z celkového toho kontextu, tak musíme začít asi, no klidně na výkly, to je jedno. Když se podíváme sem, tak tady můžeme vidět, že jsme vzali nějaký výkly high, tady tím high. Takže po výběru weekly high bych čekal, že si dojedeme pro nějakou likviditu dolů. Nějaká likvidita dolů pro mě samozřejmě tady z toho pohledu je tahle, ale mm, nemusí to být úplně zrovna na weekly, může to být klidně na daily a daily low. Jo, já jsem řekl high předtím zase, nevadí, nemyslel jsem daily low nebo celkově low. Tak teďka, když si stáhneme na daily, tak tady máme low zde. To znamená, že teoreticky po výběru weekly high a potenciální cestě pro, nějaký, pro, nějakou likviditu dole, tak tady za mě dává smysl vybrat daily low. Protože že jo, tím, že vybereme weekly high a weekly je větší než daily, tak to má větší váhu. A na to, abychom pokračovali nahoru, tak za mě musíme vybrat nějakou zásadní likviditu dole. A zásadní likvidita dole je za mě prostě aspoň, aspoň daily možná i ta čtyřhodina, ale tady stejně na té čtyřhodině prostě signifikantní low je to daily, takže tady asi není o čem se bavit. A čekal bych, čekal bych, že dojedeme sem. Takže v tomhle v tom kontextu já jsem bearish, protože čekám. Vlastně vybrali jsme likviditu liquiditu zde, ale můžeme vidět, že tady nepřišla ta reakce a pokračujeme dolů. Takže dokud tady držíme tenhle ten downtrend, tak moje očekávání je takový, že jdeme pro likviditu sem, protože to dává smysl. Když si stáhneme níž, tak tady máme vlastně 4 hodinový gap, ze kterého vlastně, který jsme zasáhli a přišla z něj reakce. Takže jdeme níž a vlastně ta reakce, to je tady tohle z toho high, je ta reakce z toho 4 hodinového gap. A tím, že vlastně tady jsem měla, měl, brát v podstatě short po breakoutu market structure. Jenže když se podíváme, co se tady stalo, tak je vlastně to, že jsme jeli rovnou dolů. A ve chvíli, kdy jedeme takhle rovnou dolů, tak nedává smysl tady shortovat vlastně, já nevím, tady, kdybych shortoval v podstatě ten gap, kdybych shortoval tady ten gap, dejme tomu hned ten první, protože ten jsme trefili, tak v podstatě stopku bych musel dávat sem a target sem, což vůbec nedává smysl, že jo. Takže tady vůbec nedávalo smysl shortovat tenhle ten setup a vlastně potom, co tady vznikla nějaká price action, tak mě zajímal, zajímala tahle úroveň. Proč? Protože tady máme jedno háj, tady máme druhý háj a tady máme třetí háj. Já se ještě zkontroluji, jestli jsou opravdu nižší. Hop. No, dobrý, tady možná tohle, tohle vybralo tohle z to předchozí, ale to nevadí. Každopádně, každopádně, nebo vybralo, nevybralo, No, ale nevybrali jsme, nevybrali jsme tohle 100. Takže prostě tady jsme udělali takový triple top a ten triple top já jsem vlastně měl na tohle 100 nastavený alert na tuhle 100 úroveň, nebo já si to radši zkontroluju. Jo, tak na tuhle nižší. Jo, tak ono mi to možná cinklo už tady. Tak nevadí. Každopádně, každopádně měl jsem, měl jsem alert na to, abych, abych vlastně ve chvíli, kdy vyberem tenhle ten double top, v tu chvíli, že jo, když jsme byli když jsme byli tady, tak v tu chvíli to pro mě byl tady double top. A čekal jsem, že ve chvíli, kdy vyberem ten double top, tak chci jít do shortu po breakoutu market structure dolů, z gapu vlastně short s targetem na low a stopkou nad tím high, které vybere tu likviditu. Tak, když se teda podíváme, jak se to tady vyvíjelo, tak my jsme tady vybrali, nebo jaká je to úroveň, tady je to 7.3.0, tady je to 7.3.1, takže v podstatě identický, identický highs, takže jsme vlastně jenom vytvořili no, nový další high, takže triple top. Tady přišla nějaká reakce, ta brzká, což vlastně pro nás bylo ideální a ve chvíli, kdy my jsme se tady vrátili a vybrali jsme to, opravdu jsme to vybrali tady tím knotem, všechno tady, trefili jsme tady ten gap, tak dávalo smysl shortovat. A normálně dává smysl shortovat vlastně z té úrovně té liquidity, se stopkou tady a s targetem na to low, což je tady. Jenže že jo, tady to nedává smysl, že když si natáhnu Fibonacci, jo, tak vlastně když se podíváme, tak já chci shortovat s optimal trade entry, což je tady. Aby to risk-reward ratio bylo prostě 3. Ale tím že, tím, že, tím, že ty highs byly na golden pocketu, tak tam to risk-reward ratio prostě nevychází. Tím pádem Tady padá ten setup za limitku odtud, tohle dá, že jo, kdyby ty highs byly vejš, že by to optimal, optimal trade entry vycházelo takhle, v tu chvíli by to by vycházelo, nebo bylo dobrý brát za limit, ale tím, že tady to vycházelo takhle, tak, se vlastně, tak jsem měl v plánu brát druhou variantu toho entry, to znamená po výběru likvidity chci vidět breakout market structure směrem dolů, a po breakoutu market structure směrem dolů chci vidět gap, ze kterého chci shortovat takže to, bylo, to byl vlastně ten setup, který jsem tam měl nakreslený a když se podíváme, tak tady jsme vybrali tu likviditu tady jsme měli impulzivní pohyb dolů co, co se tady stalo, tak je to, že tady jsme měli poslední swing low hlavně, tohle to swing low je opravdu jako by tady máme high, low, high tím pádem tohle tohle low je opravdu to low, který eh, předcházelo tomu high a je prostě viditelný. Jakoby ne, nemám rád, nemám rád, když ta cena jede takhle nahoru, tak potom tohle to brát jako breakout, když uzavřem pod tímhle, to za mě úplně nedává smysl. Vždycky tam chci vidět takový, jako že vytvoříme opravdu uh, price action jako high, low, high, low. Jakmile je tam prostě takhle pohyb a jsou tam jenom knoty, tak to úplně za mě není ideální. A v tu chvíli, v tu chvíli spíš koukám vlastně na ten pohyb, který, na to low, který začalo ten pohyb. To znamená, tady v tom případě bych koukal až na tohle low. Protože tady to low začalo tenhle ten impulzivní pohyb. Tady to low sice taky začalo tenhle impulzivní pohyb, ale uprostřed byla docela viditelná přestávka a proto mě zajímalo hlavně tohle. A když se teda podíváme, když se teda podíváme e, sem, tak tady můžeme vidět, že jsme teda breakli, uzavřeli jsme pod tím, tím pádem ve chvíli, kdy jsme uzavřeli tuhle svíčku, tak je to breakout a v tu chvíli mě zajímá gap, což je tady a tady. Tak, co dál? Jelikož, kdybych to chtěl tradovat, tak vlastně jdu ze začátku gapu, stopka tady a target tady dole. To je vlastně ta myšlenka, kterou jsem zmiňoval. Jenže tady risk ratio vychází 2,06. Ve chvíli, kdy risk ratio nevychází, tak přichází vlastně další varianta z toho setupu a to je ta, že tahám Fibonacciho z high, který vlastně vybralo tu likviditu, Polou, který v podstatě breaklo a který jsme vytvořili a ve chvíli, kdy to natáhnu, tak mě zajímá gap, který je nad 50%, protože jakoby jdu shortovat, tak mě zajímá ta horní část 50, těch horních 50%, což je vlastně premium a tady máme i ten gap, to znamená, že já prásknu vstup na těch 50 samozřejmě, kdyby ten gap kdyby ten gap začínal třeba tady, tak to samozřejmě dávám na začátek toho gapu, protože vstupu z gapu. Ale tím, že ten gap tím, že ten gap tím, že ten gap je tady jakoby protíná těch 50 tak to dávám ne na začátek gapu, ale na začátek té premium zóny. Takže tady prásknu ten vstup sem. Stopka je podle plánu nad tímhle high, vstup je teda podle plánu na tomhle tom a target je podle plánu na tomhle tom low, protože myšlenka je taková, že tady máme downtrend, tady je to high, který reagovalo z tohohle toho velkého gapu, jelikož tady se nedalo vstoupit, tak čekám na nový potenciální vstup, tady jsme vytvořili triple top, kde máme hromadu liquidity, takže po výběru hromady liquidity a breakoutu market structure s gapem Vstupuji do shortu s targetem na tomhle low, můžeme vidět, že je to instantní pohyb do targetu a teďka vlastně komentář k tomu setupu, který já jsem vlastně, na který mi přišel ten alert, tak já jsem vlastně, když mi přišel ten alert, tak jsem čekal na nějakou tu price action a vlastně to myslím, já nevím teď, kdy mi přišel ten alert, teď už to vlastně ani neuvidím, teď už to asi neuvidím, takže takže nic, každopádně, každopádně prostě ve chvíli, kdy mi přišel ten alert, tak e, jsem pak chvíli to sledoval, jenže ono to právě hodně dlouho, mm, jako mi nepřišel ten vstup. No a pak samozřejmě, když jsme udělali opravdu to, co, na co jsem čekal, tak já jsem si toho všimnul až fakt pozdě, prostě kouknul jsem se na gráf, až když jsme byli, počkej, kde to bylo? Tady, e, du, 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 du. někde, no někde tady, když jsme byli. Takže v podstatě, prostě čekal jsem, Tady jsem chvíli čekal na ten setup a tím, že nepřišel, tak pak jsem to úplně jsem na to zapomněl a klasicky prostě ve chvíli, kdy to přišlo, tak už jsem to nesledoval. A ještě můžeme vidět, že to krásně přišlo ten vstup vlastně po 14. hodině, což je taky za mě ideální, ale bohužel já jsem se pak na to podíval tady, takže jediný setup, který jsem chtěl obchodovat, tak jsem stejně ho minul, ale aspoň přišel na, ten, na to ten alert, Uh, plán byl jasný, takže pokud se někdo řídil tím, co jsem říkal, tak věřím, že tenhle ten setup chytil, protože jsme Konkrétně splnili všechny ty body, které jsem uh, Chtěl, aby byly splněný Ale bohužel já jsem to zase nevzal uh, takže, takže tak A teďka se můžeme podívat vlastně, jak to tady vypadá tu chvíli um, Sice Jsme bearish, furt, furt Jakoby tady držíme ten downtrend Ale mně upřímně se tady nelíbí, prostě to, jak to vypadá teďka, ta price action, protože teď jsme vzali low a tohle s to low vlastně vybralo likviditu nějakou a breaklo nahoru. Tady jsme krásně breakli nahoru. Tím pádem tohle low je signifikantní. Zároveň tady máme jedna, dvě, tři a ve chvíli, kdy jsme vybrali tady tu likviditu, můžeme vidět, že tady přišla relativně impozivní reakce. Já se podívám. Tady je to 4 hodinový swing low, tím pádem kouknu na 15, jak ta reakce vypadá. A když se koukneme na patnáctku, tak tady můžeme vidět, že potom výběru té likvidity přišel impulzivní pohyb, pak nějaký pullback, nový impulzivní pohyb, breakli jsme. Tady jsme pak chvíli rangeovali, pak jsme to vybrali, teda aspoň doufám. Jo, o kousíček jsme to vybrali a potom přišel vlastně ten ten pravý pohyb, ten pravý pohyb nahoru. A v tuhle chvíli úplně to tady za mě asi není na tradování, protože z tohohle pohledu já bych čekal, že si dojedeme pro nějakou likviditu nahoru. To znamená, tady máme nějaký high, tady máme nějaký high, já odmažu tu. Tohle z to, co tam je navíc zbytečně. A proto, proto vlastně já bych čekal, že dáme nějaký pullback a potom pokračování pro likviditu sem, případně pravděpodobně asi pro tu likviditu sem. A jelikož jsme celkově bearish, tak já tady úplně nemám v plánu, nemám v plánu brát nějaký long. A zároveň tím, že tady máme už ten, jakoby ten bias je za mě spíš bullish, tady z toho krátkodobějšího lediska, tak tady nemám v plánu brát ani žádný short po výběru likvidity. Takže tady se mi to teďka tluče a spíš budu koukat, jak, to bude, jak se to tady vyvine. Pokud třeba tady vyberem tu likviditu zde, Dojedem sem, pak to tady začnem nějak otáčet, že vyberem likviditu breknem. Tak pak teoreticky by mohl být tady nějaký short se stopkou a s targetem, ale do té doby do té doby budu spíš koukat. Tak, co máme tady? Tak jaký byl čas? Tak tady. Tady vlastně jsme vybrali likviditu na, na, pod tímhle s tím low. Impulzivně jsme breakli nahoru, vybrali jsme likviditu zase tady nahoře. Impulzivní pohyb dolů, který, který vybral jenom tady low. A upřímně bych tady čekal, že budeme pokračovat by dolů, ale tady jsme to otočili nahoru. Tady vlastně, jak byla ta reakce z gapu, tak bych čekal, že ta reakce z gapu to vlastně pošle pro tohle low a případně i pro tyhle ty protože tady máme jedno a druhý, který jsou relativně na stejné úrovni. Tím pádem zase nějaký double bottom, hromada liquidity. Samozřejmě to můžu říct i tady o tom, že tady máme jedno high, druhý high, třetí high, tady v podstatě double top, takže to, ten to je nějaký trojité uh, no, trojitej, dejme tomu, protože tady to high vybralo tohle, takže tady máme jedno, druhý, třetí high. Aktuálně možná i čtvrtý, takže teď tady máme hromadu highs, takže za mě jedeme teďka pro ty highs sem a proto ve chvíli, kdy tady byla ta reakce nahoru, tak jsem byl spíše bullish a čekal jsem na výběr likvidity dole, což vlastně, a tam dám tu patnáctku, tam je to takový nejčitelnější a tady vlastně, když jsme byli zde, tak jsem asi dělal video, s tím, že chci vidět výběr likvidity pod těmito lows, to znamená pod tímhle a pod tímhle. Pokud bychom vybrali tu likviditu, breakli bychom nahoru s gapem, tak za mě to bylo na long, zase se stopkou tady pod tím low, který vybere tu likviditu, a s targetem asi záleží, že jo, tady. Buď, kdyby to šlo, tak samozřejmě na tohle high, kdyby to nešlo, tak nějaký další high, což je až tady. A. Teď když se podíváme, jak ta price action tady byla, tak vlastně, já to odmažu, že to očekávání bylo, že vybereme likviditu dole, breakneme nahoru a pak z gapu nějaký long. Když se podíváme, tak my jsme vybrali sice likviditu, ale jenom pod tím low, nedojeli jsme pod tohle, což je škoda. A potom jsme vlastně tady breakli impulzivním pohybem nahoru, dokonce vlastně tady jsme měli další, což za mě je o to lepší. Protože když tady přišel tenhle ten pohyb, tak tady se nám vytvořilo signifikantní uh, low, který vlastně breaklo nahoru a potom, co vybereme tohle to low, tak vlastně když se podíváme zase, natáhneme Fibonacciho, tohle to u Optimal Trade Entry, tak tady dává smysl long se stopkou, se stopkou tady pod tím low a s targetem v podstatě na tomhle, případně, případně tohle to, ale to jakoby nejideálnější je tady na tom. Což je škoda, protože kdyby, kdyby ta cena zajela o ten kousek níž, tak bych do toho šel, i když teda tady do toho bych asi stejně nešel, protože jsem neměl v plánu obchodovat. Ale tady to za mě byl fajn setup, s tím, že ale tady chybělo prostě výběr té likvidity tady, protože tohle na mě bylo nedostačující. Takže, takže o kousíček v podstatě to nevyšlo. Ale jeli jsme tady nahoru s tím, že teda furt pokračujeme. A v tuhle chvíli za mě, v chvíli za mě je to prostě cesta, cesta pro to, tyhle ty highs, protože tady prostě máme hromadu, hromadu likvidity a čekal bych, že si tam dojedem. Takže pokud by tady přišel nějaký pullback ještě předtím, než tam dojedem, tak by to mohl být zajímavý, eh, zajímavý vlastně potenciální long po nějakým breakoutu směrem nahoru. Akorát tady teďka nevidím, jak bych to tradoval, Samozřejmě teďka jdem nahoru, takže dává smysl leda tady vykoumat nějaký setup v tom směru, ale prostě tady máme tady, máme tady to. A tohle je za mě prostě na vybrání celého toho len z toho, takže tady bych čekal, že prostě uděláme tohle. Celý to vyklepnem, klidně až, já nevím, až klidně sem dolů a potom co to vyklepnem, tak zase otočit nahoru. Jakoby tady, tady se to těžko teďka e, bude tradovat z mýho pohledu, protože prostě nahoře máme hromadu likvidity na vybrání, tady v podstatě taky, protože tady jedeme tímhle s tím stylem, ve chvíli, kdy jedeme tímhle stylem, tak tady je prostě hromada likvidity po celém tom, tom, takže ve chvíli, kdy pojedeme pak dolů, tak bych čekal, že to propádíme rychle, rychle zpátky. Tak, takže tady, tady budu čekat, jak se to vyvine. A na SPX. -ku. Tak, zase se musím trošku zorientovat, protože tohle je katastrofálně nakreslený. Každopádně. Uh, tak. Jo, tady jsem, jo, takže když jsme byli včera tady, tak vlastně já jsem chtěl vidět, že vybereme nějakou likviditu. Nějaká likvidita byla tady, protože tady je v podstatě zase double top. Po výběru té likvidity jsem chtěl vidět breakout dolů s gapem, což znamená tady, protože já to odmažu ty čmáranice, nechám tam jenom. O, nebo pak si to dokreslíme. Vlastně po breakoutu, teda po výběru té likvidity, což máme tady. Tak, tak jsem chtěl vidět breakout dolů, což, no když tady zase, tady zase to není takový, takže tady právě by to třeba za mě nebylo ani na setup, protože tady jsme sice technicky breakli, protože tady máme swing low, ale to je právě přesně to, co já nerad vidím, že tady ten pohyb začal až tady, tím pádem pro mě je to breakout až, až prostě tady níž. A tady jsme teda, uh, že jo, jeli dolů, technicky jsme tady breakli, ale to není prostě to za mě ideální, Tady jsme měli gap, teoreticky teda z toho gapu se dalo shortovat se stopkou nad tím high, s targetem zase na tomhle low, zase Fibonacci, jelikož risk ratio nevychází, která tady máme premium tady, takže tady asi to nedávalo smysl, ten setup vůbec. Každopádně měli jsme dolu a potom vlastně jsem tady měl ještě zakreslený v podstatě znova výběr likvidity tady, protože se podívám, jak to jich na těch vyšších, Time jasně, tady tohle 100 high vybralo likviditu nad tímhle s tím takže tohle je pro mě v podstatě strong high v tomhle v tomhle downtrendu a tím, že tím, že jsme vlastně dojeli dojeli tady pro likviditu sem, pak jsme breakli dolů, tak pro mě se tohle z toho high stalo signifikantní, ve chvíli, kdy jsme ho vyklepli, nebo což bylo to, co jsem chtěl vidět, tak vlastně po tom výběru té likvidity tady toho high, tak zase čekal bych na breakout, to znamená ve chvíli, kdy jsme tady breakli dolů, tak najít si gap a teoreticky short z toho gapu, i když tady úplně zase se mi nelíbí prostě to, že tady jsme docela pěkným uptrendu a uh, i když ten vyšší time frame je downtrend, tak tady úplně ta price action nevypadá, že by se jí chtělo prostě zajet dolů, i když samozřejmě z pohledu té myšlenky, co jsem měl, tak bychom teoreticky měli odtud jít dolů, neměli bychom se dostat nad tohle a měli bychom se dostat sem, takže to si tady můžeme nechat, uvidíme, jak to dopadne, nechám to takhle schválně, nebo teď jsme Teď jsme tady, takže nechám to takhle. V podstatě myšlenka je taková, že bychom neměli překonat tohle. Měli bychom se dostat sem. A teď jsme tady. Takže, takže tak to uvidíme, jak to bude. A to už je v podstatě všechno. A říkal jsem, že půjdu na to backtestování, ale nestíhám to. Ale dneska, dneska si dáme backtestování asi odpoledne, jenom nevím, jak to budu stíhat. Protože musím něco vyřídit a nevím, kdy přijedu. Každopádně určitě se k tomu dneska dostanem, aspoň odpoledne, takže Discord to na livestreamu a e, no prostě až bude čas, tak z toho udělám videjko. Takže tak, to je za mě teda dneska všechno. Pokud se ti video líbilo, a chceš podpořit tento kanál, tak dej klasicky like sem pod video, případně o komentu, kdyby si měl jakýkoliv dotaz, připomínku, kritiku, samozřejmě myslím k tradingu nebo sdílej, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat a pokud je zajímá více ze světa kryptoměn nebo tradingu obecně, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zeleným svíčkám. Star!